Ty herenti zasrvou na celý sídliště. To za nás byla jiná disciplína. Tak si nesedejte každý den tak blízko tomu dětskému hřišti. Říkám vám to furt. Nejedno, kde si sednu. Slyšete to všude. A proč jsou ve školce nebo ve škole? Dneska se nikdo o nic nestará. Vždyť jsou prázdniny. Prázdniny. A nebojte, tady bude všechno jinak. Tamhle bude další hřiště, za ním nová školka a škola. Za rohem bude poliklinika a hnedka vedle důchodák. To nezní tak blbě. A co bude tamhle? Tamhle? No. A co byste si tam přál vy? Já? No, tak... Hřbitov. Čtvrti, ve kterých nic nechybí. To je plán.